Krásná, úžasná Agátka se tady čistila a my máme takovou zprávičku, na nám šla s váhou lehce dolů, takže jsme dělali celkovou kontrolu, zjistili jsme, že má lehký zánět v tělíčku. Je už to stará kočička, nebo starší kočička, už ji táhne na 15 let a jde to znát, nebo takhle má 14 a půl roku, ale už je to přece jenom kočička, která toho má za sebou mnoho. Je až s podivem, že s tak výraznou neurologií tělíčka, kdy si šplhala do výšek, je úžasná. Ale samozřejmě ke stáří patří zdravotní problematika, takže z většiny jsou tady kočičky pod drobnohledem a nevyjímaje Agátku a ona vám chtěla říct, že je úžasná.